Krásný večer. Budu ráda, když nám vaše dotazy pošlete na naši mailovou adresu. A dnes už je tady téma, co dělat, když sex po třeba x letech vyhasne. A na to se zeptám naší oblíbené sexkoučky Gaji. A jak to tedy znova oživit? Taková první věc, co by se měla kromě komunikace samozřejmě udělat. Ano, je docela dobré začít ustupovat trošičku od toho dogmatu sex rovná se pohlavní styk, protože když jsme vlastně zajetí v tom dogmatu, tak potom ten stereotyp nás vlastně sveze jenom do téhle úzké ohrádky a nemáme moc kam manévrovat. A protože si o tom moc nepovídáme, tak očekáváme, že ten druhý si myslí to samý a zůstaneme vlastně zavřený ve velmi úzkých hranicích. Když si partneři začnou hrát, začnou třeba nějakým způsobem experimentovat, tak mají možnost obměňovat tři oblasti. První oblast jsou prostředí, to, kde a jakým způsobem, v jakých podmínkách děláme to, co se nám líbí, pak jsou to aktivity a pak jsou to lidi. Či vážně, lidi, myslíš jako změna partnerů? Je to jedna z možností. Přivzít někoho nebo to Hele, ne? Většina lidí je líná změnit prostředí. Vymlouvají se na spoustu věcí. No a na změnu aktivit většinou jsme ještě o trochu línější v tom smyslu, že nechceme měnit sebe, protože v momentě, kdy měníme aktivity, tak se musíme trošku podívat do sebe, trošku překročit svoje nepohodlí, trošku vylíst mimo komfortní zónu. Je to třeba i nějaká neobvyklá poloha nebo nějaká erotická hračka, kterou neznáme, na kterou jsme nebyli zvyklí, něco hodně atypického pro nás. I takovýhle věci jsou to? Jo, a může to být samozřejmě i druh sexu, orální, anální, máme spousty druhů, ale já si myslím, že ve skutečnosti je možné překračovat tu komfortní zónu v mnohem menších krocích formou hry a nastavit to pro ty partnery tak, aby to pro ně bylo snesitelné. My si třeba hrajeme jednoduchými hrami, kdy si opravdu vymezíme, kdo přijímá a kdo dává. A zkusíme se ten večer fakt držet pravidla. Já jenom přijímám a ty jenom dáváš. Schválně, co se u toho naučíme a příště si to otočíme. Nebo jemnější hra. Já jsem dneska slečená a ty jsi oblečený. Jo, takový ty jakoby vlastně výměny té submisivity, dominance v těch jemnějších odstínech, kdy se s tím dá experimentovat. Jo? Nebo se učit třeba typy orálního sexu při dotecích, ukazovat si, kdo co jak komu chce dělat, ale třeba na dotekových cvičeních zůstat spolu v kontaktu a učit se něco nového. A co já doporučuji párům, určitě zajděte si na swingers, vyberte si klub, kde vás provedou, jako tím prostředím ukážou vám, co se tam děje, co tam můžete dělat. Klidně si ponechte variantu, ano, přišli jsme se podívat a zase odejdeme a budeme si o tom povídat. A když už se rozhodnete pro návštěvu, tak běžte do swingers klubu s tím, že vaše ne je první odpověď, kterou dáte komukoliv, kdo se vás na cokoliv zeptá. A že se několikrát nebudete do ničeho vůbec zapojovat a jenom si o tom budete povídat. Už jenom to povídání si o tom, viděla jsem tohle, líbila by se ti, nelíbila, mě by se a tadyhle to. A tohle bylo zajímavé a tohle bych nikdy nechtěla, aby se dělo vedle nás. To může být velmi kreativní a inspirativní dialog pro oba dva ty partnery. Jo, tak já ti moc děkuju za plno informací. Já určitě si z toho něco vezmu. A příště se těším na vaše dotazy, které nám určitě nezapomínejte psát na naší mailovou adresu.